Dát si trdelník, zabíjačkové speciality nebo langoš? Možná i proto zavítalo nemalé množství dětí a rodičů na adventní jarmark v Dolních Dunajovicích. Samozřejmě, že pro děti bylo tím hlavním cílem rozsvícení vánočního stromečku, které uvedl dolnodunajovický farář pan Josef Kohoutek. Hovořilo se o adventu, což znamená příchod či očekávání příchodu spasitele. Advent začíná první neděli adventní, tedy nedělí mezi 27. listopadem a 3. prosincem. První adventní neděli předchází slavnost Ježíše Krista Krále, svátek připomínající Kristovu vládu nad světem a zdůrazňující, že ani státní moc nesmí rozhodovat o věcech, které přísluší Bohu, zejména v oblasti etiky, lidské důstojnosti a podobně. Je dobré, abychom, že rozumíte, náš život je složen z mnoha adventů, neboli příchodů. Přicházíme domů z práce nebo děti ze školy, přicházíme na návštěvu mamince staré nebo tatínkovi nebo do nemocnice. A samozřejmě může taky být advent jaký nepříjemný, když jde zloděj, tak to je taky jakýsi advent, ale ten bychom si nepřáli, že jo. Takže náš život vlastně je složený z mnoha adventů, příchodů, spíš k různým lidem, a kéž by teda každý ten příchod byl v duchu teda toho Ježíše, který k nám přišel o prvním adventu, teda o Vánocích. Tak to přeju všem jako z celého tady Jihomoravského kraje. Advent byl dříve dobou postní, kdy byly zakázány veškeré zábavy, tanec a zpěv. Dnes je to však období rozjímání a dobročinnosti, ale také radosti, a proto na adventním jarmarku v Dolních Dunajovicích pravidelně vystupují folklorní soubory a dají se tu pořídit různé laskominy. Já si myslím, že Vánoce jako takové jsme začali s Dunajkem slavit už před x lety, což je zhruba 14 let. A tady ty venkovní, tady ten jarmark, konkrétně tento máme jako 9. ročník. A předcházející ročníky jsme dělali v kinosále a toto se nám jeví jako úžasná akce tím, že se tady můžeme setkat, přátelé se setkávají a vytvoříme tady toho mnohem víc než na tom sále. Zapojujeme rodiče, maminky, moje maminka a celá vlastně rodina se tady tak nějakým způsobem zapojuje. Hosté jsou jednak spřátelené folklorní soubory, takže tradičně dětský folklorní soubor Jarabáček, Poměnka, ty jsou naše stálice. Tady jsme, letos jsme změnili žánr a máme tady country, které jste tady viděli. A jinak je to tradiční rozsvícení vánočního stromu, děti se zumbou, se cvičením. Máme tady samozřejmě spoustu takovýchhle doprovodných programů jako soutěž, onej, vánoční pochoutku. Je tady prostě nějakým způsobem zastoupený i dolnodunajovičtí spolky, jako jsou mužský a ženský pěvecký sbor a všichni, kteří nějakým způsobem fungují tady v Dolních Dunajovicích, tak se tady na jarmarku snaží zúčastnit. Určitě je to komunitní akce, já si myslím, že tady celý rok takhle fungujeme, že jakákoliv organizace, která nějakým způsobem něco pořádá, tak jdeme zase my jim vystoupit a oni zase obráceně na oplátku tady na tyhle ty naše akce. Advent je také doba, kdy myslíme na celou rodinu a zvláště na naše dědy a babičky. Děti, které nemají staré rodiče v místě, kde bydlí, se již těší, že brzy přijedou na návštěvu. A možná i právě proto se již léta účastní příprav a realizace adventního jarmarku místní klub důchodců. Právě teď v adventu je ten správný čas zeptat se jich, jak vypadá jejich rok. No, vypadá dobře, protože začínáme plesem v lednu. Pak máme schůzu výroční, pak máme, jedeme se koupat do Medéru, že? No a pak máme nějaké výlety, míváme každé pondělí, se scházíme v klubu a pak každý rok jezdíme, prostě nějaké akce máme každý rok. Letos se vánočního jarmarku účastní to poprvé? Ne, to už každý rok, snad 10 let. Nebo aj víc. A nejen na jarmarku, ale ano. Když pořádají třeba vinaři nebo zahrádkáři, pořádají také, tak tady se zúčastní, dělají ty langoše a co je potřeba. Prodáváme zákusky a cokoliv, co kávu a všechno možné. Jako tak. Letos jste připravili na jarmark co? Langoše, záviny, trubičky, čaj, kávu, cokoliv. Občerstvení celkem jako.